vám vaše zpráva bude přehrána. Já mám půl a ještě mám stickers a mikrofon a ještě mám domeček a půl. Já mám půl a ještě mám stickers a mikrofon. Pokud jste slyšeli svůj hlas, máte nastaven Skype správně. V případě, že slyšíte tuto zprávu, ale nikoli váš hlas, vaše nastavení pro hlasové nahrávání nejsou v pořádku. Prosím, překontrolujte váš mikrofon a jeho nastavení nebo navštívte stránky skype.com pro pomoc. Děkujeme vám, že používáte službu pro testování Skype. Nashledanou. Nashledanou. Ještě.